Domácí šampionát mužů a žen hostil Hodonín přesně rok po tragickém tornádu. Stadion tak byl slavnostně otevřen teprve během oficiálního zahájení mistrovství. Výkony byly k vidění parádní. Sprinter Zdeněk Stromšík a překážkář Petr Svoboda zaběhli ve finále svých disciplín časy, které by byly novými národními rekordy, kdyby je ovšem neznehodnotil příliš silný vítr dozad. Fanoušci, kteří přihlíželi pátečnímu programu, se dočkali v jeho závěru překonání rekordu šampionátu. O ten se postaral Damián Vích, který na trati 3000 metrů překážek využil rozeběhnutí závodu od Jonáše Hubáčka a v cíli byl za 8:36:43. Nečekal jsem, že poběžím takhle rychle. Jako zmířil jsem na 8:40, ale to jsem bral jako, že by byl super, super čas, takže tohle je pro mě úplně neskutečný. Nový rekord mistrovství padl také v sobotu. Velice kvalitní byly obě čtvrtky. Lada Vondrová finišovala v novém osobním rekordu 51:13 a jen o pár minut později se do historie zapsal Matěj Krsek. Kladenský reprezentant stejně jako před rokem zaskočil Pavla Masláka s Patrikem Šormem a čas navíc stlačil na 45:55. Svěřenec Hany Větrovcové se mohl radovat z překonání historického maxima šampionátu, osobního rekordu i splněného limitu pro mistrovství Evropy. Já jsem si říkal, že budu strašně šťastný, když to bude po 46, ale ani o tom jsem se nebyl úplně jistý, takže je to veliká radost. Radost domácímu publiku udělali oba hodoníčtí patrioti a tváře mistrovství. Zatímco triumf Filipa Sasínka se očekával, zlato Vítězslava Veselého bylo překvapivé, ale zasloužené. Rodák z pořádajícího města si posunul letošní nejlepší výkon o více než 7 metrů a zvítězil za 85:97. Já nevím, čím jsem si to zasloužil, že něco takového zažívám ještě takhle na konec kariéry, ale je to prostě úžasný a člověk to v hlavě nevymyslí. Takže jsem dojatý, je to nádherný.